Děkuji za informaci, mockrát. Maria. Dámy a pánové, zdraví vás Mace a dneska pokračujeme ve hře Harry Potter a panic dvojí krve. Skončili jsme tady a máme se sejít s Ginny a já bych rád vzal ten erb. Ale jakož jsem neschopnej, cripple, tak potom nevylezu, víte, moje kolena by tohle nedokázaly. Tak to by mě taky zajímalo. Since when have you been into potions? Víš, od té doby, co jsem udělal výbušninu třetího stupně. Jednu ti dám do postele. Já mám pro Ginny připravit zmenšovací driák. To chceš zmenšit mozek? To už na to ani nejde. To je zrovna chodí takhle v jeskyních, no. To přesně v Bradavicích bylo vždycky. Ježiš, to je smršť. Smršť erbíků. Ano, 14 štítů ze 150. Neště nemáme ani 10% a ty padají do vody, tam já nevím plavat. Bych potřeboval rukávky nafukovací, prosím pěkně. Co jsi to řekl? Potr, Riku, potre? Musím uznat, že opravdu máš originální způsob nadávek. Já ti řeknu originální nadávku. Píč, skurvená! To je taky originální, ne? Cože? To aj ptáci mají v sobě kokinka. To je teda pták. A ty v sobě nemáš kokinka? Hezký večer. Tyjo, tady se tak válí jenom. Já ho nemůžu vzít prostě. Jasně, protože Harry má takovou radost, že umí Wingardium Leviosa, že už ruky ani nepoužívá. Ty vole. Skoro si připadám, jako bych teď cheatoval. Niku, já vím, že se posmíváš tím, že se snažíš urvat si hlavu. Nech toho, hajzle. Is this potions club? Yes. Have you come to join? I've heard you're brilliant at potions. No, tak trošku. Jestli chceš, vyrobím ti lubrikační gel. Ten umím velmi dobře. Běžte k nástěnce. Nástěnku chci za ženu. To jsou... Ne, zahoď to! Dobrých pět! Dobře, nebo co? Jo, dobrý, jsem členem klubu. Počkej, když jsem stal pět. To jste tady hodně mizerní všichni teda, musím říct. Stewed lacewing flies. Ne. Tak to je ještě nová mechanika v tom jako. Červy! Kriste pane! 4? Ježíš Maria! Takové plítání žížalama. To jsou jojo kyselé žížalky, nebo co, pro boha. Já! To zmizlo! Nechcu sardinku! Co děláš, ty kreténe? Krap, jsi měl cucnout svýho... Dej pokoj, já nechci tebe! Žížalo! Co děláš? Co děláš? To mě poser, vole. Mě ta hra spadla. To je... Tak se to hraje, vy svině. Musím, no. Je vidět, že už jsme v takovém tom vztahu, skoro v manželství. Jo, já jdu ten zmenšovací. To jsem dělal kvůli Ginny Weasleyové vlastně. To jsem vařil kvůli ní. Já jsem ale idiot. Kytko, sežer mě, prosím. Ty jsi teda pěkný stalker. Nechceš si ji vzít místo mě? Já ji nechci.
going to meet someone. Looks like you're going to be late, doesn't it? Stupefy. Ty vole, opovaž se mě rozbít ten elixír. Tak, zapomněl si, že já mám samopal, že? To jsi o tom neslyšel? I'll get you back for that. Now you know what it feels like to be bullied. Teď on zautočil na mě. Já jsem nikoho nesčikanoval. I'm the Hufflepuff dueling club captain. Ježíš, další kapitán. Tahle hra je plná kapitánů. Okay, everyone. Harry's agreed to show us Protego. Já jdu na rande s Ginny Weasleyovou. To není nic, k čemu bych spěchal. Já jsem trefil a i vzadu toho borca. Thanks, Harry. Dostal podržce a ještě mi za to poděkoval, to se mi líbí. Myslíš, že to bude fungovat i s Ginny Weasleyovou? Ginny, nesu ti to na to zmenšení poprsí. Sice bys potřebovala obrácený elixír, víš? Thanks, Harry. That's brilliant. You wouldn't believe all the things I had to do on my way back. No to bys nevěřila. Málem jsem rozbil klávesnici, víš? Sorry, Harry. I've arranged to go with Dean. He's not stopped moaning since I told him I couldn't go and now I can. Yeah. Dean. Co to bylo? You better go with Dean. To si děláte prdel. Sorry, Harry. I've arranged to go with Dean. He's not stopped moaning since I told him. Tohle opravdu dali do té hry, jo? You don't even know who the Half-Blood Prince is. Vím, je to Snape. It's nothing to do with you. Děvče, ty míříš opravdu hodně vysoko. Juice. You look dreadful. Ježišmarja, neříkej mi, že jsi náš maskot. You could be expelled for that. Za co? Za to, co nosí? No, to bych ho taky vyhodil. Ty odsaď táhni. Ron tě nechce, táhni odsaď. Nebo Ron, nechceš ju? Tak si to s něm vyříď. Od sebe! Žádný prasečiny. To dělá, počkej, co to dělá Ron za zvuky? Já bych věřil, že to dělá ta ženská, to dělá Ron. Niku, já nevím, kterýma dveřma mám odejít. I heard you're impressing local with your skill at potion making. Any chance you can make a luminous potion for me? Yeah, okay. I'll make it for your potions. Ne. Právě jsem slibil něco, co nemůžu dodržet. Promiň, kámo. Ale právě si skočil na špek Harry Kriplovi. It's a prank. A žádnej lektvar nebude. You're going to lose today. Slytherin are supreme. Leave this to me. I'm feeling pretty confident. Ten jeho výraz. Arone, co ty tam děláš? Dík za pomoc, kámo. Sorry about that, Harry. Promiň, Harry. Promiň, že jsem stál a nepomohl ti. There's another of those crests. No, tak si ho klidně vem. Já nějaký erby kašlu. Čelní srážka. To se ani neomluvíš, prostě. To je úplně normální. Ale musím uznat, že Ron je taky dobrý, prostě. Já spadnu na zem a Ron se na mě dívá. Ne, že by řekl, Harry, chceš pomoc? Marching, blooding, those Quidditch players. Pane, nechcete trošku otvírat pusu, když mluvíte? You're one of them, a captain too. To jsou všichni kapitáni v téhle škole. To je takzvaná škola kapitánů. A Ron je kapitán. Kapitán demence. Já nechci za Ginny. Tak jak, co, jak to dopadlo s těma kozama? Dopadlo to dobře, jak vidím, elixír zafungoval. Hej, by hlavou, jak já mluvím, no plně. Já jsem zapomněl, to je ten fanfarpal, co se hraje sám. Já vůbec nezatáčím, mě to prostě vede. Proč to bliká? Jako znamená, že prohrávám, že mi uniká zlatonka. Nebo to byla jen povzbuzující nějaká melodie. Nic jsem netrefil a začíná to oranžově. Do! What the fuck? Ah, ti fanoušci. Hurá! Kvalitně naprogramovaný gify. Ježišmarja. 5 FPS mají. Prax Spartakiáda, vole. Ty teďka začal zápas a už jsem zahlédl za tonku. To je fakt napínavý, no. Hlavně pro naše diváky. No, hura. Prosím, já už tohle nikdy nechci. Uzemnění, no.
zuřivé koště, no. Tak to mám opravdu, to je pravda. Ještě se radovali ještě na chodbě. Harry absolutně neví, která bije. Don't worry about Ron. He can make his own luck. No. To si nejsou jistý úplně. I better go. I'm meeting Luna down by the boathouse. Luna? You could take any girl in the castle and you're taking Loony Lovegood. Yeah. Jo. A teďka budeš, Roné, ještě povrchní. Ty, který se táhne s takovou hnusnou kudrnatou flundrou, mě budeš říkat, že... Lenku, ty se potáhneš s Lenkou. Abyš věděl, ty hajzle, tak je lepší než ty a kdokoliv jiný. Takže přátelé, tady to dneska ukončíme, myslím si, že jsme si docela dost zahráli. Trošku jsem se u toho rozčilil a zanadával jsem si. Nevadí, budeme pokračovat zase příště. Podpořte mě lajkem a odběrem, pokud se vám video líbilo, a pokud se vám video nelíbilo, podpořte mě dislajkem samozřejmě, jak jinak. Mějte se hezky, kryplosauři, já jsem Mace a nazdar!